this. Máš travičku, ne? Králíku, pojď, jdeme domů. Musíš domů. A nebo já ho zatlačím tam do rohu. Pojď sem. Christina is making a movie. Tati, já ho nemůžu chytnout. Here, he doesn't suspect me, so. Králíku. Tam ten byl lepší, tady ten je moc. No. Pepičku, asi to bude na tobě. Oh, Berina! Oh shit. Berina, pojď Peťo, Petě, co to je? No počkej, no Sára, ty nemůžeš, ty vole, Sára, tam ten efekt zničí. Hele, efekt. Tak. Teď už to moc není. Já to ještě nestihla. Aha. Prašivka. Ty jsme jak na diskotéce. To je nebezpečný? Já nevím, jestli je to bezpečný. Musíme dejchat. Tam, pojď. A to má jako 6 let, jo. A jak se přijde, tak ty mluvou. Znám jako koupit prostě, jako tak jako jsou lidi, kteří to chovají, jako prodávají to na mláďata, to asi koupíte, dnes to koupíte úplně asi bez problému, ale potom jako vyřídit si to, aby vám ho vůbec povolili chovat. Jasně. To je to všechno roztomilé. Ten chce taky. Víš, jak chce. Tak jsem asi dlouho. They are afraid of strangers. Ahoj! As they walk away from the strange American girl. Oh, they're so cute. Here, ducky, ducky, ducky. Buchta, you can feed them. Buchta! Máte rádi buchtu? Oh, look, they've turned around. Buchtu! Fakno! Kačera! Ne, není buchta. To je list. Pojď. Maybe bigger piece. To je dobrý. The girl duck whimpers. How come the boy doesn't care? Gentleman. Chceš taky buchtu? To je dobrý. Chutnatí. Oh! Pigeon. And then there were 3. To je dobrý, já vím. Já taky mám ráda buchtu. Kačere, pojďte tady. No, his wife. It has a problem with its foot. Oh, it's sad. Oh, here, pigeon. Ty taky. Chceš taky? Oh. Oh, kačer.
Hachna. Nemá problém na nohu, tak to není super. Tak pojď. Tak chceš víc? Má problém. Přes vlny Rubikonu k tobě víš, jako když stoupá rtuť. Skrz amorový šípy ucítíš, jak se ti napne hruď. Přes vlny Rubikonu k tobě víš, jako když stoupá rtuť. Skrz amorový šípy ucítíš, jak se ti napne hruď. Potichu krást, jen tvůj stín za záclonou, když tužby ve mně tonou. Jsem skrytý mezi patry vysokých jak Tatry a zmást tvůj pohled do kukátka.